Tak přijali jsme pozvání, protože máme všechny tři rády show pana Krause a jsme sami teda zvědaví, co on si na nás přichystá. Asi přibližně ano, bude to asi bych řekla o jídle, a možná i o pejscích. A kočičkách. No, asi teďka nás teda zrovna nic nenapadá. Já jsem teda nervózní. Těšíme se, ale jsme asi trošku nervózní. Na mě to zatím nedolehlo, ještě to asi ještě teprve přijde, ale těšíme se určitě.